Ve strážnickém Starém Městě bylo první říjnový víkend opravdu živo. Tamní základní organizace Českého svazu chovatelů totiž připravila výstavu drobného zvířectva. Svoji expozici tady měla rozličná drůbež, vedle ní holuby všech velikostí i barev a navštěvníci areálu si mohli prohlédnout nebo koupit také králíky či morčata. Organizátoři se výstavu s dlouholetou tradicí vždycky snaží něčím zpestřit. Letos jsme se třeba soustředili na takovou mini expozici vlašek. Vlašek, to je, vlaška není národní plemeno, je to z západu. A jinak všechno jsou ptáci, zvířata vyšlechtěné z celé Evropy. Přesah na ostatní kontinenty měly ovšem živé exponáty ve voliérách. Nejrozšířenějším zástupcem exotického ptactva byli australští papoušci, konkrétně ti ploskoocasí. Návštěvníci ale mohli obdivovat také zástupce z Asie nebo Jižní Afriky. Jejich oči poutaly rovněž drobounké zebřičky, chůvičky nebo africké stříbrozobky, které byly nejmenšími ptačími zástupci na výstavě. K vidění byla i rekordně malá drůbež, a to křepelka čínská. Jejím bydlištěm je úpatí Himalája. A na chovatelské výstavě ve Strážnici nemohly chybět ani ryby. Pro letošní ročník jsme připravili ozdobnou formu ryby karase stříbřitého ve více variantách. Záleží na variantě, ale většinou se to pohybuje do těch 15 cm. Rybky jsou vhodné i do akvárií, i do jezírek. Na chov nejsou tak choulostivé jako ty tropické druhy a doporučuji všem začínajícím chovatelům.